Co je tohle? Ty vole, já se bojím. Čau, jsem spocená až rovně komáři. Nazdář. Vítejte u dalšího jakoby bikerského videa. Od lamy? Pro lamy. Na kole. Včera jsme měli mejdánek, říkáme tomu Olympii, Áda. Ještě to, pojď. Ještě dobře, nebyla. Krabe. Teď to točím. Jsi, že je v pohodě? Pisto! Fotbálek, jídlo, beach volejbal, pivo, vodka, různé věci, cigarety a tak. A tak jsme si řekli, že dneska půjdeme jenom tak do práce při neděli a odpoledne trošku rozdýchat plíce na Šemberky. Jsme tu po dvou letech a je tady spousta novinek, které už třeba byly loni, ale my vlastně jako nevíme, tak to tady projedeme. Za prvé novinka, že u hospody, nebo kousek za hospodu je parkoviště, ale to už bylo nějak loni a jsou tady nový enduro traily, uvidíme, nakolik jsou skutečně enduro, marná snaha a klouzek. Jde na to? Já tady mám jednu výzvu. Máš, já taky. Tak jedem drandit. Marná snaha. Začíná u takový hezký rozdvojený borovice. Tu je tady to mé odkloněný. Jedeme to všechno jako prvojízdu, prvozáběr. Bo včera to bylo relativně dlouhý, tak ať tady nestrávíme celý den. Tak to ukaž to jich endurko. Včera pršelo přes den, tak jsme doufali, že to bude trošku jako ještě mokrý, že to nebude prášit. Tak smůla. Ty vole. Jak je to zarostlý, tak se to trošku hůř čte. Ale jako endurko, tak úplně není, no. Co to je tady? Co tam bylo? Teďka asi jedeme nějakou jednodušší variantu. Tam nějaký nějaký kameně. Aha. Tady taky, hele, tady přes cesták takovej. Už tady jsme někde měli jako. A tam je to jen takový dropík 20 cm. Tak to zkusíme? Aha, no jo, ono hned tady nahoře se to totiž rozdvojuje. Tak jsme se to vyšlápli zase. A jedeme teda tu těžší variantku. Takové kořeně. A na kundí. Tady je to odkloněný. V tom my jsme nejlepší v odklonech, že jo? Jo. No tak to už je přece jenom těžší tady. Takhle ohybačky kolem stromů, hele. Tady nějaký kámen, kojidle. Hezký. Všichni jsem se bál, co bude teda za ním, jestli ho nemohl spíš dropnout, ale to se mi popravdě moc nechtělo do těch stromů tam. Barunku jak neslyším za sebou, tam kousla na tom kameni, že jo? Tak ty vole, já se bojím. Tak já se projdu. Já se přiznám, že nejsme úplně obrněný jako vždycky. A já mám normálně strach, ty jo, jak nejsem jako tanker. Kdybych byla jako tanker, mám z toho nepříjemný pocit, když nám svoji výbavu na sjíždění motorkářský výbavy ve sjezdu modrých trailů. Dobrý, slyším. Tak je to dobrý, že je. Není důvod si kam plašit. No tak jo, tohle je hezký endurko. Hezky, taky jako hezky utažený, vole. Což s mojí koordinací pohybu samozřejmě složitý trošku. Jo, a tady jsme byli, jasně. Jo, a tady je ta op, skočka. No, nechal jsem tam zadek. Bo, tam mám takzvaný enduro převod. A jak jsem to nestih došlapat. A tady už je asi teda nějaký dojezd, tam už vidím, že jsme jako dole. Tak je to takový, jako takový cvičný, řekněme, na odklonky a utaženější zatáčky za stromem. V tom je to jako moc fajn. Jo, to není blbý. Co je tohle? Dobrý, nic, jenom hrana. To bylo dobrý? Krátký, ale dobrý. Tak jsme si to vyšlápli. Já tenhle ten trail už teda si takhle odemknu tlumič, protože je to lepší. Říkaj. Takže marná snaha na pevňáku šla.
A teď tedy pozor cyklostezka. A tohle je taky nový trail. A ten se jmenuje Klouzek. Jako ta houba. S tím, že to asi bude Klouzek zejména, když teda jako namokne. Ale vnuknul jsem si ten tlumič. No. Hele, tady je teda easy line asi doleva, že doprava je tam nějaký kamen. Ty půjdeš doprava a doleva? A tam to vypadá, že dostanu pěstí, že to dám mezi kozy. Okay. Bude dobré. A jasně, že. Takže doskočit kousek dál a nějak je dobré. Aha. Mrkček. Mám objezdovka. No je to takový vlhčí lesík, jako no. Tak, tady utaženka taková. Ty jak se vám vytočit. Vytočím se, vytočím. Dobré. Tak, tady je, aha, přes paře zasně. Takže to se chce akorát tu zatáčku teda vytočit, jasně. Jo, to je jaký dropik. Já to však musím trošku pod kontrolu a rychlost. No to asi může klouzat, když je mokro. To si myslím, že není problém. Aha. Stop. Já doprava. Já jsem koukal Anička se jmenuje tady, jak tady na tom dělal s Pavlem a to. Tak já jsem koukal na nějaký video, abych zhruba tušil. A mám pocit, že tady doprava do ty komprese se má jet takový. Já se půjdu doleva a ty zase ne, doprava. Ne, pojď na kompresku. A tak ať se to projedeme, ne? Tak jo, taky doleva. A nejdeme se dole. Aha. Ua, ty vole, tak to je možná těžší ještě ten, ty zatáčky. To jsou switchbacky. Ty vole, ty mám se zatočit. Ukaž kompresku. Jo, dobrá. Trošku takhle v odklonu najíždí a hop. Krásná, příjemná. A má takový switchback koše. Překážka na trati. Tu černou moc nepamatuju. Já si tam pamatuju jenom jedno místo. Záměnou jediného písmene ve slově mrzák může vzniknout mrdák. Jdeme černošáka. Jebe, bez takhle trail má nejlepší flow, ty vole. To je bomba. Ty parádní klopenky na začátku. To je hezký. Aha. Yes! Ty vole. Ty páš, mu to hrozně klouzalo. Tady je totiž ta obávaná skalka, obávaná pouzovka. Ty jo, hezký ohniště, ty jo. Řekl jsme vlastně. Barunka je jediná, měla z ní koulej zkusit. Měla si tady držku. Ale oni předělali od té doby, je teda zásadně jednodušší. Je úplně v klidu. Víš, jako takhle. No, mám radost, že jsme to dali konečně. Prali jsme zatáčku po dvou letech. Já jsem fakt jako od rána přemýšlel na tom, že fakt stop. Víš, taky tak na něčem přemýšlíš a tím se vlastně jako úplně vypsychuješ, že si to dáš a dostaneš se do toho stavu, že to pak nedáš, že na tím moc přemýšlíš. Tak já nekecám, od rána jsem tohleto měl. No ale jsou tě dropy, jo píče. Super, cože? Ty dropy. Furt nevidíme. A jdeme na mapě. Tak jo. Nebo se ptáme tady základně. Uá. Neděle 15.53, 18. června, jsem teda trošku doufal, že bude otevřité. Škoda, nevadí, tak jindy. Překvapuje mě, kolik lidí, jako jsme potkali vlastně tři lidi, kteří vlastně vůbec nezohledňovali to. Řekli, no tak si dáme ten druhý červený, nebo modrý. Když si tam jako všude ve všech materiálech Šemberek je jasně prostě napsáno, že ještě šipka je na hnědým podkladu, ještě to tady Pavel přeznačoval. Tak prostě je to jako přírodní enduro trail. A ty lidi si prostě myslí, že jdou jako taky na modrej. Víš? A pak jsou překvapený, no. Ale na druhou stranu, hele, my jsme taky tukani, jo. My taky my, že sem jedem a že tady někde jsou nějaký čtyři dropy a nepodívali jsme se, kde mají být a ještě jsme furt nenašli. Tak jo, našli jsme to. Dá se sem odbočit buď takhle v dolní části modrýho trailu, ale tady je stoupáček. Je to jako od základny, nevím, 100 metrů směrem k tu Chorazi. A jako dole, spodem. Tady je nějaký masový hrob tady asi. Drop off. Máš na to výbavu a zkušenosti, Barunko? Ne, na tenhle jo. Možná na tenhle. No, tak ten třetí je taky jako venčem. No, ale s výbavou. Tak. Ne, je to dobrý. Vzhledem k tomu prostě jako co jsou Šemberky a
tak jsou ty dropíky jako vlastně super. Dobrý je to, že jsou jako do dopadu, že si prostě od začátku jako zvykáš na to, že prostě jdeš do dopadu. To je super. Tak já jdu na ten úzkej a ty jdeš na tenhle. Ale barunko, ty vole. Jako sorry, jo, je neděle, ve středu ti bude 30, vole. Ne, třicátníci nechodí na tenhle drop. Jako promiň, Marko, to je urážka na cti, jo. Kukej, jako. Je takhle vysoký, vole. To je 1,5 obrubníku. No tak to bude šlapat zbytečně nahoru. Že to nebojí skákat? Bez helmy a bez páteráku. Co tohle? To je, není tam prostě brada, můžu dělat nějakou píčovinu. A tam byl napsáno, jestli na to máš výbavu, byl tam panáček, který měl integrálku a plnou polní. Dobrej no. A dál. Ještě bych sem klidně jako jeden dál, ještě jeden vyšší. Je tenhle, já nevím kolik může mít, jako řekněme hrana může být 80 čísel třeba. Samozřejmě otázka, vy máte široké spektrum toho, kam můžete dopadnout. Můžete v podstatě jako hnedle za hranu, tím, že to dopad je relativně prudkej. I když pojedete napředek, tak vás to jako nesežere. Ano, můžete dolítnout do půlky a pak to. Ani nepotřebujete rychlost vlastně. Vlastně jednou si dojedete k němu, jednou si šlápnete a jste dole. Krásná věc. Děkujeme za to, Pavle a týme. No co pa je to tady? To je proto, že si to rozmyslí odjezdovka, nebo... Co je toto také? Takový něco. Nevím, jsem vůbec nemám ponětí. Asi jako skočka, sjezdík. Nevím. Nevíme, co to je, nevíme, k čemu je to dobrý, ale je to hezký. Pokud víte, co to je, tak to klidně napište do komentáře. Jestli to má fakt jako nějaký speciální určení, nebo je to prostě jen tak jako alternativa. Chamberský stézky. Dobré toto. Jsem přijel zemrky, víš? Máš horký brambor. Mrdák. Mrzák se za mě do jednoho písmene. Je skvělej trail. Je super. Krásný klopenky. Ten jako... plynovod jako za mě má ty klopky jako nízký vlastně. Se o to člověk bojí opřít. No, aspoň já teda. Potřebuji kilometr vysoký klopenky, abych se nebal do zatáčky. 3 kilometry vysoký klopenky. Hele, pojďme tady zhodnotit naší, jak se to, jak tomu říkáme, plus minus hodnocení. Tady, že srovnáváme danou lokalitu samou se sebou s tím, jestli se v dané kategorii zlepšila nebo zhoršila, když jsme od té doby, co jsme tady byli naposledy, jelikož tady jsme byli před 2 lety. A to ještě ne oba, já jsem tady byl na pevňáku jenom. A tak vlastně tady jako hromada změn. A ano, my víme, že třeba napíšete, a to už tam bylo před rokem. Bylo asi, no, ale vlastně jsme tady po 2 letech. Tak, personál, skvělej. Tady není nikdo. Tady Pavel, tady má křesílko, ale má blahváče prázdným od Birela. Takže personál. Tady moc to vlastně, personál jakoby nepotřebujete, no, no, jasně, ale potkával, vlastně já musím jako tady reagovat na to, jestli to je možná jako gastro, nebo já nevím. A já nevím, třeba mají nebo bylo napsáno, že prostě je to otevřený jenom červené crpen, já fakt nevím. No. Ale možná bych čekal, aby ten v neděli takhle bude šel, takhle krásně. Ale nekoukali jsme se no, na takže to, fakt jako, jakoby info, no, takže... Třeba to takhle jako má být a jenom to, ale myslím si, že by to bylo fajn. Lamovka, samozřejmě tady mi šlo na stoupák, za mě určitě do plusu. Už to, že vlastně tady od té základny směrem ke stoupáku byla, tam byl nějaký potůček nebo kořen nebo nějaký blbý místo, tak to je to rovný, vysypaný, no, krásný. Tam a stoupák je čistěnkej, hezunkej, stoupák stoupák k marný snaze, ten je taky krásný. Třeba ta vrchní část, když se posouváte k tomu borovýmu lesu, nebo smíšenému borovýmu, ne, ta vůně, ten náhen. Za mě plus stoupák. Tam smrdil nějaký smrš. Včera byl mejdan, já moc necítím. Gastro, ta hospůdka na hřišti, tam jdem až teď. To jistě funguje, ale tahle budka teda za mě musím dát minus. Ale tak zase nemáme to načtený, co když to tady mi napsáno, že to... Dobře, možná je napsaný, ale prostě je to zavřený. A já v neděli prostě jako to chci mít otevřený. Já chci cítat, já chci cítat, vole, dělá to. Pane dělá to. Tady spoštěli škom prostě říct. Parkoviště tady je vzniklo, plusu, je tu, nový. Je plus, to je krásný. To musíte si dát o nádraží, což předtím bylo trošku oprus. Se muselo projíždět přes celý to. No jakože na pevňáku to bylo jako v klidu, no, enduro, ale zase to enduro už si chcete jet na celopéru, no, no to nechcete. Když já jsem si snad zamknul tu myče, taky to šlo. No. Takže plus, Hadice. To nevím. Hele, já jsem to vlastně stanovil takhle, že my vždycky jako Hadici nevíme. Tak, nevidím Hadici, minus. Prostě to. Tak, no.
Mě děček a nebaví se doptávat, protože jsem jako samozřejmě tady asi tady nebudu. Tady je to spíš takový, jestli jdeš po práci na chvilku zajezdit, tak, no. Tady se neočekáváš jako... A když je Mordor, tak se nesou ty tejly zavřený. No. Tak hadit si vlastně nepotřebuješ. Není potřeba, no. Ale není, takže ale není, minus. Takže nebo možná je, ale nevím o ní. Údržba trailů je do plusu. Určitě do plusu. Jsou tady dvě nový endurka. No to považuji za zábavnost. Prostě to je zábavnost lokality. To je, už měli jednu brnku tři. Ano, brnku, ale to je prostě blbost, jo. Údržba trailu je údržba. Co se to myslíte? Patří nový trail do údržby trailu nebo do zábavnosti? Proto si nemá kdo co myslet, prostě tak, jsem to vymyslel, tak to je, tečka, vole, jako. Údržba trailu je o tom, že prostě ty traily jsou vymetený, na plynou vodu. Řekněme, že to je trail, který jako jezdí lamy jako my, ne, ale ještě větší. A že brzděj. A na tom trailu není jediná roleta. Mají to hodně tvrdý, udusaný, tak nevím, jestli to hodně dohazují. Samozřejmě je třeba za náma třetina sezóny, je konec června, ale super, super, plus. A zábavnost trailu šla do plusu, že tady vznikly nový traily, ano, čili je to zábavnější. To zase, že jenom abys pochopila, zapřemešla tím, jak je to jako... To nedává smysl. Celkově šemberky do plusu a díky tomu endurku to třeba jako i pro mě začíná dávat smysl, protože abych se jezdil kvůli Mrdákovi. Jsem se mají hlasit těžší brzdy než já. A ty dítě. Hele, tak nezapomeňte, už může mít hlasit těžší brzdy Barunka. Tak, jenom utrýt. A ty dítě. Čau. Čau.